Není to hacker? Jo, je to hacker, je to hacker. Ahoj. Prosím. OK, takže koukneme se ze Skrimac. Čau čau, vítej na streamu. Vidíte, a hacker prostě tady je. Vidíte, to vidí to úplně sama jenom. Takže tady se mi nemůže dát expert vůbec. Ale změněno ho otíká, změněno. Hodně to mělo, takže doufám, že vydáme ty proti česky. Umřel jsem. Komu se dala tady ty, no? Bohužel. Yeah.
je kartou, že? To už je 15. Ty vole. Bude. Lidi, na chvilku budu stopnout stream.